nevěsta a koordinátorky, já jsem moc ráda, že se tady opět setkáváme už již 12. dílu Svateb na Ruby. A jméno je Aneta Marková, ale pokud nás sledujete pravidelně, tak už se to mohli určitě postřehnout. A dneska se vám vlastně hlásím opět z krásného prostředí Hlubočevského zámečku, s tím, že vlastně, jelikož už se blíží ta svatební sezóna, tak jsem si říkala, že určitě pár rad neuškodí vlastně o tom, jak přežít ten svatební den, nebo spíš jak se ho uspořádat tak, abyste vy, nevěsty, byli v klidu, aby si to užili i vaši hosté a vaši dodavatelé věděli, co mají dělat. Tak pojďme na to. Tak a teď už se vám hlásím opravdu z jedné nejhezčích kanceláří vlastně tady na zámečku a s tím, že tedy podíváme se na ta má doporučení. Berte to pouze jako má osobní doporučení, která vznikla z hlediska samozřejmě té praxe, co mám za sebou, a s tím, že teda to, s tím, že jich je těch pravidel, nebo ne ani tak pravidel, ale těch doporučení mnohem víc. Samozřejmě na tom bychom tady strávili spoustu času, toho času tolik nemáme. Tak pojďme do toho. Mým určitě jedním z prvních doporučení je setkání nebo osobní setkání s dodavateli, a to těmi konkrétně důležitými. To jsou ti dodavatelé, se kterými vlastně strávíte celý den. To znamená, primárně se sejděte s fotografem. To je člověk, kterého určitě se vyplatí prostě vidět alespoň jednou, domluvit se i na tom, jestli se s ním třeba chcete v rámci toho svatebního dne tykat či vykat, protože přece jenom ta atmosféra toho tykání je mnohonásobně uvolněnější, než když byste si vykali. Ale samozřejmě záleží to na vás, záleží to i na povaze fotografa, ale především si primárně musíte všichni sednout. To je vlastně i jakoby klíčem třeba spolupráce se mnou a mými dodavateli, protože my vlastně už nevystupujeme pouze jako dodavatel a subdodavatel a odběratel a tak dále, ale zkrátka už je to taková rodina a tak vlastně i to se projeví v rámci té svatby. Takže určitě fotograf, určitě kameraman, samozřejmě, když budete mít koordinátora, tak tam to ani jinak nejde. Takže to určitě můžu doporučit. A poté, když už jsme u toho fotografa, tak hodně důležité, co se budeme povídat? To skupinové focení, kde stojí nevěsta se ženichem a kolem nich se mění lidi. Tak je to taková činnost, která trvá poměrně dost dlouho a pro nevěstu a pro ženicha to relativně utíká, ale zkrátka neustále mají ty úsměvy taky jako hezky nainstalované, pak si musí odinstalovat. Ale jak tuhle tu vlastně část jakoby urychlit, jak pro tu nevěstu se ženichem, tak i pro ty svatebčany. To je mé druhé doporučení. Připravte si skupinky. Už dopředu mějte připravený seznam skupin, jak byste se chtěli nafotit. To znamená prostě nevěsta, ženich, rodina, nevěsta, ženich, střední škola, holky práce a tak dál. A připravte si ale i podobu, jakou byste vlastně těch skupinek chtěli. To je taková moje vychytávka. Určitě se podívejte na Pinterest Svatba na Ruby, protože tam mám záložku originální fotografie a vlastně v téhleté záložce vy najdete spoustu nápadů, jak vlastně ty skupinky oživit, jak je udělat jiný, neotřelý ty fotky, protože není, co se budeme povídat, když takhle uvidíte to album a s těma lidma a uvidíte, že nevěsta se ženichem jsou fixní a jenom se tam mění ty lidi, tak relativně to rychle projedete. Zastavíte se na těch lidech, co vás zajímají, ale tím prostě projedete to. Ale když to takhle tímhle oživíte, tak věřím, že to bude bavit i vás a i ty svatebčany. Tak, co se týče určitě další věci, pro lepší zorganizování a přípravu vlastně toho dne, abyste třeba mohla být vy více v klidu a tu svatbu si zařizujete vy nebo vám ji zařizuje světkyně, určitě pošlete harmonogramy. Je super, když i ti lidé zhruba dopředu alespoň vědí, co se bude dít, ale nejenom lidé, ale tohle je především nejdůležitější pro ty dodavatele. Tohle potřebují oni vědět. A ideální je, když máte pro každýho individuální harmonogram, protože ne všichni potřebují znát celý jakoby plán toho svatebního dne. Takže tohle je za mě určitě hodně důležitá věc, kterou byste neměli podcenit a měli byste ji mít připravenou. Tak, další z věcí, co si budeme povídat, já to říkám na každý schůzce, nejhorší svatebčan je hladový svatebčan. A ještě k tomu, když se k tomu s tím spojí žízeň, tak je to katastrofa. A co si budeme povídat, ty lidé to je to, co si vlastně ty lidé z toho dne pamatují. To, jak to vám slušelo, jaká tam byla zábava a hlavně to jídlo. To jídlo, to je prostě to gro. Tak proto vlastně jsem si připravila další bod z těch mých 6.
je to nepodceňovat občerstvení. Nemyslím vlastně v průběhu, nejenom v průběhu toho dne, ale tady konkrétně mám na mysli před obřadem, protože někteří se mě ptají, jako jestli je to opravdu nutný. A za mě určitě si myslím, že to je důležitý. Protože už nejenom zohlednit čas, kdy to máte, ten obřad, protože někdy to máte v čase oběda, někdy to máte třeba později, když už se ty lidé stihnou naobědvat a nehrozí tam to riziko, že budou hladovět, tak zkrátka důležité je mít připravené nějaké to občerstvení. Stačí třeba opravdu jenom flašky s vodou, nebo když vám maminky napečou něco slaného z toho listového těsta, anebo když budete mít koláčky. To je úplně bohatě stačí. Není to takový velký náklad, ale hlavně těm lidem to zacpe pusou a všichni budou spokojení. A navíc právě, když se budete potom třeba sfotit s těma skupinkama, tak ti, kteří už budou mít vlastně víceméně vybráno, tak se na chvilku můžou víc zase občerstvit a pak se zase všichni můžete sejít a pokračovat dál v tom veselí. Tak, další. Určitě věc, kterou bych chtěla zmínit, že je opravdu důležitá a ne všichni na to kladou důraz, co se týče teda hlavně svatebčanů nebo respektive nevěsty se ženichem, určitě se vyplatí nepodceňovat zábavu. Opravdu mějte připravený program. Mějte ho připravený vy nebo vaše svědkyně. Pokud máte koordinátora, tohle to udělá za vás. Tohleto, když máte opravdu tu celodenní koordinaci, tohleto je vlastně ta jeho práce. On vám to připraví, on vám to vlastně odmoderuje a tak dále. Samozřejmě nedělají to všichni. To záleží, koho budete mít, koho si najmete. Takže já určitě vlastně doporučuji mít připravený nějaký seznam her. Nemusíte je mít ani zahrnutý vlastně v tom harmonogramu, ale je tam důležité vysledovat, kdy ta zábava potřebuje trošku pošťouchnout, kdy ty lidé moc sedí, kdy je potřebujeme trošku zvednout, protože co si budeme povídat, svatba to je vlastně den, ne jako každý, ale právě by měla být trošku něčím jiná. Samozřejmě určitě důležité je i to zohlednit, jaká ta skupinka je, takže nicméně pořád určitě si myslím, že dají se najít hry nebo dá se najít program takový, který bude bavit nejenom vás, ale i ty svatebčany. A nejdůležitější si myslím, nebo z jednou nejdůležitější částí, kdy určitě ta věc je důležitá, tak je v průběhu, kdy se nevěsta se ženichem jdou fotit. Máte tam hodinu a půl na to, co vlastně, kdy tam je ta pauza a pro vás je to úžasný čas, kde vy se konečně můžete užít jeden druhého, ale zároveň něco vymyslet trošku pro ty lidi, aby když tady zůstanou a nejenom, že strávili teda to jídlo, které do sebe akorát nacpali, ale primárně, aby tam třeba ještě byla nějaká když tam byla nějaká rezerva, tak jak ji vyplnit. A vyplníte ji právě tímhletím, že si připravíte nějaký program. Spoustu typů opět zase bude buď na našich stránkách, anebo na internetu, toho je mraky. Takže tak. No a jedno z mých posledních doporučení, to si myslím, že je také hodně důležitý, protože když lidé neví, co se bude dít, nebo co se děje a tak dál, tak za vámi budou pořád chodit a budou se pořád ptát. A vy vlastně cílem vašeho toho dne by mělo, abyste se to užili i vy, i oni. Proto vlastně pro mě 6. bod je jeden z nejdůležitějších a to je informovat vlastně ty svatebčany o tom dění, o tom, co se bude následovat, o tom, i kde co naleznou, o tom, kam se mohou i dojít na záchod, kam mohou odložit dary, kde mají prostor na odkládání věcí. To jsou neskutečně důležité informace. Tohle to by ti lidé měli vědět, ti svatebčané, a určitě 100% by měli prostě vědět to, co třeba bude následovat, nejenom v tu danou chvíli, ale třeba i pár chvílek potom, nebo respektive pokud máte nějaké překvapení nebo tohle, tak určitě zmíněte, že ať určitě ještě se trvají do 8 hodiny například, nebo do 9. A jelikož tam je pro ně předplánované velké překvapení třeba od nevěsty a ženicha, nebo něco na ten způsob, nebo od svatebčanů pro nevěstu a pro ženicha. Věřte mi, že pokud tam máte třeba rodiny s dětmi nebo tak to je okamžik, kdy ty lidé vlastně tam ještě se trvají pro vás. A se potom vlastně poté, když teda tahle akce se třeba uskuteční, tak teprve poté vlastně se seberou třeba případně a odejdou, už jenom kvůli samozřejmě těm dětem, což je pochopitelné. Ale prostě zkrátka všichni budou vědět, co se kdy děje a hlavně vy budete v klidu a protože nikdo za váma nebude chodit a nebude se vás neustále ptát. To je určitě důležitá věc.
No a takové už jenom poslední, vlastně teď už jsme prošli jakoby všech těch 6 bodů, které jsou pro mě určitě jako jedny z nejdůležitějších, jak říkám, je jich mnohem víc. A to je ale už na další vyprávění. Pokud byste třeba měli zájem, určitě se můžeme společně sejít. I takovouhle službu vlastně nabízíme, svatební konzultace. Právě i kdyby to měla být opravdu konzultace toho programu, nebo jak vlastně třeba dát ten den do toho tématu, nebo něco takového. Ale jedno z mých vlastně, co bych vám chtěla určitě doporučit, je nebojte se časového skluzu. Hodně nevěst se to, když připravím harmonogram, hodně nevěst se mě ptá, ale stihne se to určitě, a co když se to nestihne? Prosím vás, vůbec časový skluz neřešte. Důležité vždycky, co máte 100% jistý, takže budete mít dodržený 100% čas obřadu. A co ještě budete mít dodržený, je třeba potom později nějaký, ať už ten rout, nebo samozřejmě většinou spíš ten rout, protože záleží, jak vy to máte koncipovaný. Pokud to máte ještě, že máte obřad, hostinu, rout, tak většinou ta hostina, z mých zkušeností samozřejmě někdy se strefíme úplně na čas a je to úžasný, ale každá svatba má svoje zpoždění. Ať už je to kvůli některým, neříkám, že lidem, co přijdou pozdě, ale spíš právě kvůli tomu skupinovému focení, tak tam se to kolikrát může protáhnout mnohonásobně víc, než jste s tím třeba počítali, plánovali, protože ty lidé se s váma zkrátka chtějí vyfotit. Samozřejmě dá se to zase řešit i jinak v průběhu toho dne, nemusí to být přímo jenom takhle před tím routem všechno vyfocené. A to už se zase na další povídání. A případně vlastně opravdu se to může zpozdit i příjezdem i nějakých dodavatelů. Neříkám, nechci strašit, ale zkrátka prostě nic není fixní. V rámci toho dne jediný, co máte fixní, je ten obřad a potom pokud máte naplánovaný nějaký pozdější třeba rout nebo grilování, tak to je ještě čas, který opravdu ta restaurace dodrží, protože s tou hostinou čekají vždy na vás, tak aby to vlastně jste to měli čerstvé na tom stole. Program opět uspůsobí se podle toho, jak vlastně s váma všichni chtějí hosté mluvit, protože vy jste prostě tím středobodem a všichni s váma chtějí mluvit. Takže tím se to opět zase odsouvá. Focení, vaše focení, posune se. Pokud se uskuteční únos, tady já úplně není to moje oblíbená činnost, protože je to opět další mezera pro ty svatebčany, kterou prostě je důležité vyplnit, tak opět se zase něco protáhne. Takže určitě nefixujte se na harmonogram. Užijte si ten den a to nejdůležitější pravidlo, určitě si někoho zmocněte, kdo bude ta hlavní osoba, kdo bude jednat za vás. Ať už jste to, pokud to chcete být vy, určitě nebráním tomu, jsou nevěsty, které prostě to chtějí takhle mít, ale nerada vidím nevěstu, která drží v ruce mobil, která prostě musí lítat s harmonogramem, potvrzovat si spoustu věcí, tak to by to být nemělo. Případně zmocněte svědkyni, pokud chcete, anebo svědkyně opravdu chce, určitě zmocně to, tohle to si myslím, že je taky skvělý prostě způsob, jak vlastně, nebo je to i práce svým způsobem svědků, ale pokud chcete, aby si to opravdu všichni užili, tak od toho vlastně tady jsou profíci, my koordinátoři, abychom si vlastně tohle všechno ošefovali a nejenom v ten den, ale už celou tu přípravu předtím. A od toho to vlastně je, takže určitě mějte nějakou zmocněnou osobu, která bude jednat za vás, tak aby vlastně ten den byl pro vás nezapomenutelný, abyste se ho užili na maximum, tak jak by to vlastně mělo být. Tak jo, já si myslím, že jsem se naprosto vyčerpala s těmito informacemi a teď už je tady na čase, abych se jenom s vámi rozloučila. To je zajímavé, jak mi to s váma neskutečně rychle uteče a proto, jelikož se blížíme ke konci, tak pokud vám začíná svatební sezóna, nebo respektive pokud máte svatbu třeba dneska, jako já na Čarodějnice, tak si ji koukejte pořádně užít. Rozhodně zahojte všechny starosti za hlavu. Když se cokoliv stane, tak prostě obraťte to ve vtip, protože to je právě to, co tu svatbu dělá unikátní a o čem se všichni budou bavit a o čem všichni budou vyprávět. Ať už je to převrácený dort, ať je to cokoliv, víceméně víc příběhů si můžete přečíst v mé e-book vlastně na stránkách svatbanaruby.cz a teď nás určitě nezapomeňte sledovat na Facebooku, na Instagramu a tak dále, protože vám budeme přidávat pravidelnou dávku nových informací o vlastně aktuálních svatbách, které máme letos na pořadu, je jich opravdu spousty, mám z toho velkou radost a děkuju za to a navíc tam budou různý
fotoeditoriály a budou tam různá videa a tak dále. Myslím si, že to bude pro vás určitě zajímavá inspirace, pokud vás, nebo respektive váš den čeká teprve. No a pokud vás zajímá, jaké boty si vybrat na svatbu, protože co se budeme povídat, není to úplně tak snadná záležitost, stejně jakoby se svatebními šaty, tak právě proto určitě se nezapomeňte koukat příští neděli v 6. No a dneska teda pokud a dámy, přežijte to ve zdraví, vyhněte se jakýmukoliv ohni, koukejte si to užít, tak se mějte hezky a budu se těšit na příště. Tak ahoj!